Teď slíbení hudebníci bez talentu, za to s notnou dávkou krutosti. O interprety a autory téhle písně, která je volně dostupná na internetu, se velice intenzivně zajímá policie. Z hudebního hlediska je to čistý amatérismus. Hrozí těmto mladíkům až 3 roky za mřížemi. Kriminalisté ale celou věc berou velice vážně. Text písně totiž může působit i jako návod. Můžeme slovit o ublížení na zdraví, až případně vražda. Všechno to začalo tím, že se narodil debil, se jménem Jiří Motýl, který mu se každý debil. Tenhle debil nepochopil náš klip, pochcel se a brečel a dal policajtům tip. Fízlové jsou mrtky, začali mi vyhrožovat, že mě pošlou do vězení, prdel nastavovat. Pokud jim hned teď na pražském hrobku s pitvou, fízlové to zkouší, ale fízlové utřou. První státní zástupce byl skurvenej buzerant s tak rozmrdanou řítí, že s ní nasedal na hydrant, bral to osobně, chtěl nás poslat sedět. Naštěstí se případ přesunul na Prahu 5. Tak to dostal normální mladý rozumnej týpek, co na to nekoukal tak, když mu zaskočí čípek. U soudu jsme řekli, že to byla jenom sranda, lhákač na picákami tetoval Savlanda. Soudní jurisdikce na ti pobaveně mávla, humanisti utřeli, zabilo to Havla. Vodu ležela, kvůli tomu odešla žena, teď má hubu plnou hrobkova semena. Vlčku, zlomím ti nohu v krčku, pomlouvat až rád, dostaneš krku smyčku. Všechny kundy z primy a jejich TV krimi, ti reportér chybí, že brzo podřízneme mimi. 3 roky za mřížemi. Dávkou krutosti. Intenzivně zajímá policie. Čistý amatérismus. Vybízejí lidi. Nemusíš být Columbu ani Sherlock Holmes, abys poznal, že to slušný člověk zase odnes. Celé soudní proces byl jedna velká fraška, potom co jsme vyhráli, padla nejedna flaška. Evu a Vaška by měli za jejich tvorbu soudit, doufám, že se brzo bude ze jejich hořících mrtvol čoudit. Další přišel Michal David, autor popovýho trusu, měli by ho zabít za kurvení vkusu. Po reportáži Primy se písnou žavili dráty, lidi práskali, chtěli napůsobit ztráty. Já byl souzený jenom za rapovej verš, cítil jsem se jak Plastic People of the Universe. Po revoluci se to asi moc nezměnilo, když může být tu nelet, souzenej za svý dílo. Neudělal jsem nic, příště naložím jim víc a budu si sednout jak skurvenej romantíc. Fuck the police, kdyby radši udělali zásah, proti bezdomovcům postříleli je za zápach. Celý tenhle zátah určitě stal hroznou sumu, vyhozený prachy, ale díky za reklamu. Kdo jiný byl v Čechách, někdy souzenej za rap, přes nich hrobka pitva, tak za mě pivo za let. Za to, že říkám věci, přesně jak je vidím, za to se nestydím, za to se klidně posadím. 3 roky za mřížemi. Dávkou krutosti. Intenzivně zajímá policie. Čistý amatérismus.